Já jsem opravdu zažívala šikanu od těch žen, protože mi bylo v pubertě říkáno, si tlustá, ošklivá, nedostatečná. Byla doba, kdy jste vám z radosti úplně nevstával. Před 40, tak normou v té době bylo, že jsem unavená. Normou bylo, že jsem neměla náladu dobrou, že jsem se neusmívala na děti. Prostě to jsem si říkala, to už asi jiné nebude. Už se nedá nic dělat, už nebudu odpočívat, už budu smutná, už nebudu mít radost ze života. Kdy nastal ten zlom a jak jste to vlastně poznala? To, že moje tělo skolabovalo, úplně odešlo, tak to byl ten úžasný signál, který optikou dneška hodnotím jako to jedno z nejlepších věcí, které mě potkalo v životě, protože jsem pak začala hledat jiné cesty. Přátelé, vítám vás v Hangáru 19, k belském rodinném a komunitním centru. Při pokračování našeho pořadu o životě zajímavých osobností našeho devítkového regionu. Dnes s Olgou Šípkovou, tedy přesně Olgou Studničkou Šípkovou. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste se nám vdala? Já jsem se vdala, ano. Vy ale od té doby, kdy jste se vdala, tak stáváte s radostí. Jsem se dozvěděl. Co je na tom pravdy? Já myslím, že už pár let předtím, protože jsem se nevdala po potkání muže během týdne, ale nějakou dobu to trvalo, když jsem na sobě začala pracovat a dělala všechno pro to, abych opravdu stávala s radostí. Ale byla doba, kdy jste vám s radostí úplně nevstával. Jak nastal ten proces a jak jste to zvládla? No naštěstí to lidské tělo je strašně moudré, protože ono dá najevo, že je něco v nepořádku, že je něco v nerovnováze. A moje tělo bylo velmi oslabené a dalo to najevo tím, že přestalo odpočívat. Nespalo, byla jsem pořád pod kontrolou, byla jsem z toho nesmírně unavená a hlavně jsem byla zmatená psychicky, co se to děje. A vůbec jsem to nedokázala pojmenovat. A vůbec jsem nedokázala pojmenovat, co se to ve mně odehrává, že mi není dobře. Že nevstávám z radostí, že nespím, neodpočívám, tlačím na sebe, snažím se být dokonalá, kde to jde, a to mě velmi vyčerpávalo. A takže to jsem vlastně prožívala. Normou v té době, je to tak těch 14-15 let zpátky před 40, tak normou v té době bylo, že jsem unavená. A jsem říkala, dobře, tak už asi budu v životě jenom unavená. Normou bylo, že jsem neměla náladu dobrou, že jsem se neusmívala na děti, na svoji vysněnou dcerku. A po tolika letech, po prvním příchodu na svět prvního dítěte a prostě to jsem si říkala, to už asi jiné nebude. Už se nedá nic dělat, už nebudu odpočívat, už budu smutná, už nebudu mít radost ze života. Pojďme na začátek. Vy jste se věnovala sportovní gymnastice? Moderní. Moderní gymnastice? Mm-hmm. To není důležité. A vy jste si několikrát posteskla, že to nebyl sport pro vás? Nebyl, protože už od začátku puberty v 11 letech, kdy se ze mě začala růst ženská, tak jsem se velmi znelíbila všem trenérkám, protože tam hráli a myslím si, že hráli a myslím si, že ještě hrají prim hubená děvčata. A já jsem nikdy taková nebyla. Já jsem byla spíš taky dynamický, atletický typ a já jsem opravdu zažívala šikanu od těch žen, protože mi bylo v pubertě říkáno, si tlustá, ošklivá, nedostatečná. Tohle ani v žádném období vlastně života dívky nedělá vůbec žádnou dobrotu. Co z toho může být? Velice pošramocené sebevědomí, sebehodnota. Takže na tom jsem si založila právě v té moderní gymnastice, což je mimo jiné nádherný sport, estetický, ladný, labutí, ale já jsem ta labuť nebyla. A to jim strašně vadilo a dávali mi to velmi drsně najevo. A proto ten výběr tohohle sportu nebyl pro mě ideální. Navíc to byl svět žen jenom, kde se hodnotilo, pomlouvalo, kritizovalo a to snad nesvědčí nikomu. A pak jste přišla k aerobiku. Mm-hmm, ano. A tam jste zaznamenala výrazné úspěchy. Jaké všechny to byly? Já jsem byla 5x mistrně České republiky, 2x mistrně Evropy a 1 mistrně světa. Čeho si ceníte nejvíc? Mě ten sport strašně bavil. Já jsem z něho měla obrovskou radost. Navíc,
asi si cením toho, že tam možná toho, že to bylo něco, co doklaplo na mě. Úplně jako na holčičku, která měla v té době, když jsem začínala dělat vrcholový sport, mě bylo 23 a měla jsem 2letého syna. Ale v sobě jsem měla prázdnou nádobu přijetí, ohodnocení, nějaké takové ty toho vztahu ke mně, lásky, a já jsem najednou tu nádobu začala plnit. Začala jsem vnímat sama sebe, protože ten sport jsem milovala a on mi opravdu strašně sedl. Takže já si cením toho, že jsem ten sport potkala, že jsem si to užila ohromně. Vy jste se potom ale musela potýkat i s určitou mírou slávy. Lidi vás začali poznávat na ulici. Jak se vám takhle žilo? No ono zpočátku je to poměrně opojné, protože když neznámá holka, která byla hodně zatracovaná, najednou zvítězí a po pár týdnech fotí první titulní stránku a pak se vyskytuje ve studiích, v televizních studiích a kam vejde, tak pomalu mě, už až po tom světovém titulu mě poznávali, ale zpočátku jsem zažila takové to wow, to je ona. A já jsem si myslela, jaká jsem dokonalá. Najednou z toho káčátka zatracovaného byla ta žena, kterou lidi obdivovali, takže do jisté doby to bylo opravdu opojné, ale pak to člověku skutečně začalo nesmírně vadit a brát energii v životě. A vy jste přišla k fit centru? Já jsem už v době, když jsem závodila ve sportovním aerobiku, tak jsem jako lektorka vedla lekce s ženami, takže dělala ten rekreační aerobik. A když jsem skončila, tak jsem na tom byla po mnohých stránkách dobře, měla jsem jméno, natáčela jsem videokazety, takže se o mě hodně vědělo a hodně žen to za mnou táhlo. To bohatství jsem viděla v tom, že jsem byla jedna z nich. Já jsem byla maminka, já jsem byla normální ženská, nebyla jsem žádná, nevím, extra hvězda, prostě jsem byla normální ženská a myslím si, že a cvičila jsem normálně. A myslím si, že to se těm ženám líbilo, že jsem jedna z nich. Takže na tomto základě bylo dobré otevřít fitko. Já jsem teda do toho zpočátku vůbec nechtěla, protože jsem do té doby v těch fitkách pracovala a viděla jsem, jak je to těžký biznis, jak je to sezónní biznis. Ale můj první manžel řekl, to zvládneme, tak jsem do toho šla a postupně v průběhu let se otevřelo celkem asi 5 fitek v Praze. A jak to pokračovalo dál? Byl to takový biznis, anebo to byla opravdu ta zátěž? Zvládli jste to? No, úplně jsme to nezvládli a já musím říct, že kdyby se k nám nepřipojili investoři silní, tak bychom určitě ten biznis nezvládli, protože my jsme byli obyčejní studenti vysoké školy tělovýchovný, nějaký marketing, tyhle záležitosti nám vůbec nic neříkalo a šli jsme do toho srdcem a duší a když přišli velké povodně a naše fitko stálo na břehu Vltavy, no tak jsme přišli o práci, o klienty a bohužel v té době začaly v Praze, začátkem 90. let, začaly vznikat fitness řetězce se zahraničními investory, kde bylo daleko nižší vstupné, takové ty továrny. No a to nás, malou sámošku, ten velký supermarket zahubilo samozřejmě. Tohle období života, které trvalo skoro 20 let, i mě vnitřně zničilo, protože nemůžete sedět jedním zadkem a jedněma nohama tancovat na tolika místech. A já jsem měla pocit, že všude musím být, když se to jmenuje po mně. A když to fitko třeba nešlapalo nejlépe nebo se něco dělo špatného, tak já jsem si to brala strašně osobně. Já jsem si říkala, tyjo, oni říkají, že u šípkový je tohle špatně a to jsem přece já. A to mě strašně ničilo. Ale já jsem se tam nikdy necítila dobře. Takže je to asi tak 4-5 let, kdy jsem nabrala odvahu a řekla jsem, že končím. Sebrala jsem si svoji doménu, svůj brand a postavila jsem si jenom na svoje nohy. Takže to, co udělám, za to jsem si zodpovědná a to vidím. A jak to ovlivnilo vaši rodinu a rodinné vztahy? Když se na to dívám optikou dneška, tak vím, že náš syn, který v té době, kdy vznikalo první fitko, který dospíval, byl v pubertě, tak vím, když si spolu povídáme, tak mi říká, mamko, já vám nic nevyčítám, ale já jsem byl sám. Protože ten biznis se odehrává ve fitku odpoledne, večer. A to je doba, kdy třeba ta rodina se schází doma u rodinného stolu a to u nás nebylo nikdy. Protože jsme byli večer v tom fitku a snažili jsme se dávat ruce, nohy, u mě nohy k dílu. A
Ten Míša, můj syn, kterému je v současné době 33, tam jsem babičkou, mám dva vnuky, tak tenhle úžasný chlapák byl sám. Takže to je mi líto. Vy jste prožívala v určité fázi kariéru snů. Potom tady mluvíme o nějaké přeměně. Kdy nastal ten zlom a jak jste to vlastně poznala? Byly tam nějaké znaky, něco, co vám to vlastně říkalo? Já jsem opravdu zažívala asi kariéru snů a když jsem po tom zlomu, o který popíšu, po letech zveřejnila svůj příběh díky 13. komnatě v České televizi, tak spousta lidí říkalo, tahle usměvavá ženská je v háji. Ježíš, jak je to možný, teď vypadala tak šťastná. No, to je to, co já jsem nedokázala tenkrát rozklíčovat, ale jak jsem vlastně řekla na začátku, tak ty signály toho těla mi říkaly, něco je v nepořádku. Do toho všeho jsem chtěla být maminkou dobrou, jenomže to nejde. To prostě nejde. A nedokázala jsem si odepřít to, abych byla na těch pódiích, abych byla v televizi, protože jsem si říkala, musím to dělat, podporuje to jméno, musím tam být, musím být dokonalá ještě k tomu. A ještě chci být doma s těmi dětmi, s tou holčičkou, protože syn byl už velký. Když jsem bohužel pomalu mi vyhasíval ten plamínek té radosti životní, nezvládala jsem to. A to, že moje tělo skolabovalo, úplně odešlo, tak to byl ten úžasný signál, který optikou dneška hodnotím jako to jedno z nejlepších věcí, které mě potkalo v životě, protože jsem pak začala hledat jiné cesty. Pak jste potkala svého současného manžela. Co se ve vašem životě změnilo? To bylo až dlouho potom, protože já jsem potom selhání skončila na psychiatrii, brala jsem antidepresiva 5 let, pak jsem po dobrání antidepresiv přemýšlela, co to v tom životě je, že nejsem šťastná, už jsem byla tak jako chemicky vyrovnaná díky těm lékům, ale co to je? A co to je, že pořád jdu stejnou cestou? Jak říká můj současný manžel, definice šílenství. Chcete, aby se život odvíjel jinak, ale jdete pořád stejnou cestou. Pak se mi život roztočil tím, že jsem potkala také mistra světa v aerobiku Davida Hufa, svého vlastně profesního parťáka, který řekl, pojď, vystudujeme si akreditovaného kouče a budeme pracovat s lidmi po té psychické stránce. Tak jsem si vystudovala kouče a koučovala jsem sama sebe. Ptala jsem se sama sebe lepšími otázkami než před tím studiem. No a došla jsem k závěru, že odejdu z fitek, která mě trápila. No a jakmile já jsem se v životě posunula na trošičku vyšší, malinko vyšší jenom úroveň vědomí, tak jsem zjistila, že už nemůžu být v tom partnerském svazku, že chci jinak přemýšlet, jinak žít, jinak konat, jinak se věnovat dětem, že to chci všechno dělat jinak. A pomohlo mi k tomu samozřejmě i to, že jsem poznala svého současného muže a ty jeho hodnoty, které ctí, se mi začaly strašně líbit. Pokračujeme v projektu Dovychovat s dalšími úžasnými lidmi. Hodně cestujeme, přednášíme, pracujeme s lidmi po celé republice a soudny, kdy nejsou zalité sluncem, samozřejmě. Není každý den úplně wow, to je parádní den. Ale už vím, že s tím můžu pracovat. Už vím, že se neodevzdám tomu, já jsem tam nešťastná, sněste si mě všichni a politici a soused a všichni můžete za moje neštěstí. Já už vím, že je fajn se podívat do sebe a říct si, co ti to vzalo tu energii, co tě teďka trápí. Už to trvá daleko menší dobu, než se z toho dostanu, než to bylo třeba na začátku. Vy jste na každé přednášce manžela a máte spolu i knihu. My jsme spolu napsali knihu. Můžeme ji ukázat i na kameru. Moc ráda, je to velmi jednoduchý název, kniha pro ženy a je pro ženy, ale já musím říct, že je i pro muže, protože když muž chce trošku víc poznat svět žen a tolik nerozumí své ženě, tak se může dočíst o tom, co nás trápí. V té knize jsem vypsala, je tam trošku můj příběh, ale nepíšu tam ani o rozvodu, ani o žádných jiných bulvárních věcech, ale je tam o té mé cestě, co jsem zjistila tehdy v těch 40 letech, co mě po těch 40, co mě trápí. Jsou tam vypsané tyto fenomény, co v současné době můžou ženy i muže trápit, jako je strach, zodpovědnost, pardon, minulost. Vlastně, co nás vyčerpává z minulosti, co nás vyčerpává v přítomnosti a co nás může vyčerpávat z budoucnosti, což je strach. A je tam
jsou tam hlavně u těchto fenoménů napsaná cvičení, jak pracovat s vlastní hlavou. A ještě je to doplněné o příběhy žen, se kterými pracujeme, samozřejmě se souhlasem těch žen. Takže se tam můžou čtenářky dočíst, můžou pojmenovat svá trápení, říct si, aha, mě vlastně možná taky trápí, nevím, nízké sebevědomí. Jak se s tím pracuje? Můžou se na to podívat, jak se s tím pracuje a můžou si přečíst, že v tom nejsou sami. A kdo je Olga Šípková dnes? Mnohdy je to prdlá malá holka. A ta pozice mi hrozně sedí, zvlášť když jsem třeba s vnoučetem, se Samuelem a lítám s ním a dneska jsem jezdila na jeho odrážedle, to ani nemůžu říct rodičům, aby se nebáli, že jsem ho rozsedla. Myslím si, že jsem vyzrála v ženu, která vnímá, o čem je život a neustále narážím, mám nové zkušenosti, učím se. A Jste šťastná žena? Jsem šťastná žena, jsem maminka, babička, děti mě milují, vnoučata mě milují, muže mám, o kterého se můžu opřít, mám práci, která mi dává smysl, jsem zdravá, co si víc můžu přát. Tak to byla Olga Šípková, které děkuji za návštěvu a budu se těšit, že třeba přijdete na nějakou kbelskou akci. Moc ráda a moc krát děkuji za pozvání.